50, jak bohaté číslo Tomáš Knápek a Ivan Horák. Tomáš Knápek se za dvě sezóny v tomto Peugeot 208 R2 velice zrychlil. Strašně se těší Tomáš na husovickou šotolitku. Tak kluci, ať se vám daří, dojďte do cíle, hlavně do zdraví do cíle. Samozřejmě. Thank you.
Tomáš Knápek a navigátor Ivan Horák. Tak Tomáši Knápkovi se podařilo to, co si před startem přál, protože letos mu zatím mnoho štěstí nepřálo. Tím, že skončil 27., tak ho zároveň máme na čtvrtém místě v jeho třídě 6, pokud se dobře dívám, a zároveň je pátý v kategorii dvoukolek. Gratulace Jana Koudelky k tomuto umístění a zároveň i náš potlesk. Tak a máme tady další posádku.